Broučku, ozvi se. Mám pro tebe něco sladoučkého, voňavého a hebounkého, po čem tak dlouho toužíš. Nemohu se dočkat, až ti to dám. Čekám. Co to je? Co to je? Co? Omyl, to je nějaký omyl, to je blbost. Ne, prosím tě, nevolej zpátky. Počkej, já se na to podívám. Ne, to je SMS-ka od mý lékárničky, teď si vzpomínám. Posílá mě, mám pro mě Mukosalvan, to je mých chránili to. Hajzliku, od tvý lékárničky. Já ti můžu dát Mukosalvan sama, Petrina. Pojď, Mukosalvan retard, pojď, vezmi si. Bože, co se to se mnou děje? Co se mnou děje? Mukosalvan retard doporučuje 8 žen z 10.